Nad ostravskými lagunami visí otazníky. Kdo, kdy a jak zlikviduje tuto ekologickou zátěž? Oslovili jsme kompetentní ministerstva. Z pohledu zdraví totiž půjde o hodně. Bahno z nejobávanější laguny R3 skrývá odpad z provozu bývalé rafinerie a další velmi nebezpečné odpady nejméně od druhé světové války. V těch lagunách je veliká směs nebezpečných látek od těžkých kovů, polyaromatických uhlovodíků až po třeba polychlorované bifenyly. Z pohledu zdraví se jedná o látky karcinogenní, mutagenní, dráždivé. A já největší problém vidím v tom, že ty kaly vznikaly desítky let. Ta technologie se měnila, měnily se materiály, které tam byly zpracovávány, to znamená v různých částech těch lagun bude různé složení těch kalů a nedá se jednoznačně říct, jaké to bude mít důsledky pro životní prostředí, protože to je materiál nehomogenní. V podstatě každý náklad a každý vagon, který se odveze, může mít trochu jiné složení. Sanace lagun měla skončit už před 2 lety. Podle realizační smlouvy má být tento prostor zanedlouho osázen lesem. Jak vidno, k lesu má dnešní stav cestu hodně dalekou. Na břehu lagun stojí zařízení na dekontaminaci zemin, už 2. rokem nečinně. Hrozí totiž výbuchem. Obsah nejtoxičtější laguny R3, ač měl být dávno zlikvidován, na likvidaci teprve čeká. Objevily se totiž 10 000 tun kalů navíc, prý díky údajně chybnému odhadu. A jak už jsme informovali, sanaci dosud provázel jeden skandál za druhým. Stížnosti obyvatel, protesty sousedního státu, trestní oznámení, pokuty. Co se bude dít dál? Úřady jsou spokojeny. Já mohu říct, že veškeré ty práce, které byly za ty roky vykonány, tak jsme si nechali potvrdit supervizí, že skutečně byly vykonány řádně a s péčí řádného hospodáře ty prostředky byly vynaloženy. Tak ten průběh hodnotíme poměrně pozitivně, kdyby nebylo těch dílčích problémů, které se objevily až v průběhu realizace té zakázky, tak ty ostravské laguny by pravděpodobně byly už, tento problém by byl vyřešen. Bohužel v průběhu realizace se přišlo na nové skutečnosti, které nebyly na začátku známy, proto ty průtahy. Stačí jenom připomenout situaci před rokem, kdy docházelo k sanaci těch lagun úplně jiným způsobem, než jak bylo slíbeno. Při sypání vápna do těch kalů docházelo k obrovským úniku oxidu siřičitého, k rekordním hodnotám ohrožujícím zdraví lidí v okolí. Stát nesmí připustit, aby se tahle situace opakovala. Stát dává peníze a může si diktovat podmínky, za kterých bude k sanaci docházet. A to, že se ty kaly odvážili na likvidaci do té čížkovické cementárny, to je v pořádku? Pro nás bylo důležité, že to vše probíhalo podle platné legislativy, co se týče té složky životního prostředí, za kterou my jsme zodpovědní. U nás je všechno povoleno, všechno v souladu se zákonem. Úplně všechno, vždycky. A pokud se někdo ohradí, že to tak není, tak je řečeno, že to je nějaký jiný lobistický zájem nebo patří k jiné skupině. Protože ti druzí nejsou schopni pochopit, že někdo taky uvažuje trošku jinak než oni. Nejenom ten biznis. Prostě tahle ta situace by neměla nastat nikdy. Myslím, že život lidský vždycky má být na prvním místě a teprve pak až ten biznis. Co bude dál? Podle státního podniku Diamo mají být vypsána výběrová řízení na likvidaci kalů, kontaminovaných zemin a vod. O zakázku má mimo jiné zájem i Sdružení Čistá Ostrava pod vedením společnosti Geosan Group, tedy subjekt, který sanaci dělal doposud. Pokud to podmínky výběrového řízení umožní, v likvidaci kalů a dekontaminaci zemin bychom postupovali stejnou metodou, uvedla v odpovědi společnost Geosan Group. Připomeňme si proto v krátkosti některá fakta.
Těžba kalů měla probíhat za velmi přísných ochranných opatření. Soutěž byla koncipovaná tak, že měla vyhrát ekologicky nejšetrnější nabídka. Naše cena byla tenkrát o 100 milionů dražší než konkurenční společnosti. Tenkrát to bylo OKD rekultivace, tuším. A právě těchto 100 milionů mělo garantovat, že občané z Fifejt a Přívozu a z Ostravska nebudou postiženi při sanaci ostravských lagun. Voda měla být zčerpána, hráze okolo lagun opraveny, zpětně měly být zaplaveny inertním roztokem, který by zamezil šíření odéru. Na tento roztok měl být spuštěn ponton, na tomto pontonu měl být umístěn sací bagr, který pod hladinou inertního roztoku měl provádět těžbu tekutých a mazlavých částí kalů, nebezpečných odpadů. Tyto měly být trubním vedením přepraveny do vlastně takové malé rafinérie, která se měla postavit na břehu. Odpad měl být odseparován, vyčištěn a mělo být vyrobena část tekutá odpadu k energetickému zhodnocení a pevná část tohoto odpadu. Podle závazného stanoviska Ministerstva životního prostředí mělo dojít k energetickému využití těchto nebezpečných odpadů. A jaká pak byla skutečnost? Žádný inertní roztok, žádné potrubí. Z vítězné nabídky nezůstalo skoro nic. Teď se to prakticky dělá tak, že se do toho sype vápno, do těch lagun, do té směsi toho materiálu, které je v lagunách. A tam probíhají různé chemické procesy, které jsou exotermní, to znamená, uvolňuje se při nich teplo. A tím vytěká velké množství těch znečišťujících látek organických a jiných, které utíkají do ovzduší a které pak se rozptýlí v tom ostravském ovzduší. Takže na tom je založený z dosti velké části princip té sanace. Nakonec to všechno skončí na našich hlavách a v našich plicích. Je to přesně technologie z vyloučené nabídky společnosti KAP, která se účastnila soutěže a byla vyloučena, protože nesplnila kritérium Ministerstva životního prostředí. Na ministerstvo financí jsem vznášela mimo jiné dotaz, zdali vlastně byla změněna cena, když se nedodržela ta nákladná ochranná opatření. A cena se nezměnila zřejmě. Ochranná opatření byla nahrazena jinými ochrannými opatřeními. K žádným úsporám tudíž nedošlo, tvrdí v odpovědi ministerstvo financí. Chtěla jsem právě faktury, abychom mohli porovnat, co se vlastně udělalo, co se zaplatilo. A protože pak ty odpovědi byly takové spíše pro odborníky, nežli pro mě jako laika. Ale ty faktury by byly pro mě rozhodující. Za vyhledání podkladů žádá ministerstvo po senátorce téměř 11 000 korun. To budu do toho investovat, abych se dozvěděla pravdu. Zpátky k minulosti. Vytěžené kaly byly smíchány s uhelným prachem a certifikovány na výrobek. Pod různými obchodními názvy pak byly jako alternativní palivo nabízeny v Polsku. Následuje stížnost sousedního státu. Tisíce tun hmoty s obsahem velmi nebezpečných látek skončily neznámo kde. To je velice stěžejní, jestli je to výrobek nebo odpad, protože pro odpad máme velice striktní pravidla, jak ten odpad může být převážen, jaké musí být dodrženy podmínky při jeho manipulaci. Kdyby to byl nebezpečný odpad, tak by podléhal evidenci, to znamená, že bychom věděli, kdo ho koupil, kde ho uložil a za jakých podmínek. A k převozu z České republiky do Polska by bylo potřeba povolení ministerstva životního prostředí. A samozřejmě za likvidaci odpadu, zvlášť nebezpečného odpadu, se platí. Čím je ten odpad nebezpečnější, tím se platí více. Materiál z ostravských lagun dále putuje k likvidaci do severních Čech. Úřady jej označují tu za odpad, tu za výrobek. V jednom kraji to nastoupilo do vagónu jako alternativní palivo a k vám to sem přijelo jako nebezpečný odpad. Jako nebezpečný odpad, který se navíc teda spaluje v cementárně, která je určena na výrobu cementu a ne prostě na spalování teda odpadu. Že? Takže prostě to je celé postavené na hlavu. Jak je možné, že
existuje integrované povolení, které jednou označuje global jako nebezpečný odpad, a druhé integrované povolení, kde říká, že je to výrobek a že vlastně jenom cestou vlakem mezi Ostravou a Ústím nad Labem se stane z výrobku s vyloučenými nebezpečnými vlastnostmi nebezpečný odpad. Kde teda přišla ta autorizovaná osoba do toho vlaku a řekla, tak toto není výrobek certifikovaný státní autorizovanou osobou, toto je nebezpečný odpad. Trochu mi to připomíná ten film Kdyby tisíc klarinetů, kdy na jedné straně čáry jsou vojáci s dělem nebo s tankem a po přejezdu té čáry se z toho stává klavír a hudební nástroje. Tak bohužel takhle to funguje v naší republice i s odpady. Nicméně principy evropské nakládání s odpady by měly něco takového znemožňovat, kdyby je naše úřady jaksi uváděly do praxe. Můžete nám to nějak vysvětlit, profesore? Ne. Proti převozu výrobku z ostravských lagun na Litoměřicko Severočeši protestovali. Ostře proti byli i krajští zastupitelé. Byli proti a nesouhlasili, nicméně měsíc na to schválili souhlasné stanovisko se změnou integrovaného povolení číslo 20, kterým to umožnili. Nedovedeme si vysvětlit, proč k tomuto obratu došlo, a navíc ho schválili v režimu nepodstatné změny, čímž vyloučili účast veškerých občanských iniciativ, ekologických iniciativ a v podstatě i obcí, kterých se to týká. Zápis o hlasování se ztratil. Není k dispozici. Se tomu musíte smát, že hejtmanka 10. srpna je proti převozu kalu, 23. srpna to povolej, a 10. října řekne panu prezidentovi, když je tady na návštěvě v okrese, 10. října, že se rozhodne podle rozboru vzorků. Když už 24. srpna rozhodli. No co je to za komedii? Na břehu lagun bylo postaveno zařízení na čištění zemin. Stojí tu skoro 2 roky a nic se na něm neprovozuje. Hrozí výbuchem. Toto zařízení je funkční, ale při jeho zkouškách se objevil problém s nadměrným výstupem vodíku ze zemin. Z největší pravděpodobnosti je to způsobeno tím, že zeminy byly kontaminovány již před více jak 100 lety a prostě se při přehřátí chovají nestandardně a vyvíjí se těkavé plyny dříve než u normálních látek. Znalecký posudek, který si k tomu státní podnik Diamo objednal, však uvádí, že testy v laboratoři byly nedostatečné a možnost vzniku těkavých látek, tedy riziko výbuchu, mohlo být zčásti předvídatelné. Jinými slovy, investor pochybil. O rok později ministerstvo financí objednává svůj znalecký posudek, který dochází k opačnému závěru, že vývin těkavých látek a hrozbu výbuchu předvídat nešlo. Jinými slovy, investor nepochybil. 110 milionů korun na toto zařízení bylo podle ministerstva vynaloženo hospodárně. My jsme nezjistili nic, že by ti, kteří je vynaložili, že by udělali nějaké pochybení, protože opravdu došlo k skutečnostem, které nemohly být předpokládány. Říkám, že ta celá ekologická kauza je velmi složitá, technicky, odborně, takže bohužel někdy jsou tady ty nové skutečnosti, které nešlo na začátku předpokládat. Ty plenné látky a jejich složení a chování ovlivňuje celá řada jevů. Vyhodnotit komplexně v laboratorním měřítku souběh těchto jevů prakticky nelze. Vždycky nám tu konečnou informaci může dát až ten provozní pokus, protože tam ty odpady byly naváženy 100 let, jsou opravdu extrémně heterogenní. Tak z tohoto hlediska se jedná o skutečnosti, které nebylo možno dle mého odborného názoru a dle názoru několika dalších znalců, kteří se v mém předstihu na této problematice podíleli, v plném rozsahu predikovat. Sdělení znalce i ministerstva se však rozchází s informacemi, které k případu máme my. Požádali jsme proto o zpřístupnění expertního posudku k hlubší analýze.
ověřím, zda to lze poskytnout jako celek, pokud s tím není nějaký právní problém, tak ano, ale musíme se ještě poradit, nevím, jak je to i právně, jestli to můžeme poskytnout nebo ne, ale určitě vám dáme v nejbližší době vědět. Pokud by šlo o žádost o informaci o poskytnutí expertního posouzení vytvořeného na základě této smlouvy mezi ministerstvem financí a znalcem, odborníkem, tak nepochybně ano, je to něco vytvořeného za veřejné prostředky a podle mého odhadu se na to nevztahuje žádná speciální ochrana. Takže ministerstvo by vám takovýto posudek určitě mělo poskytnout. Požádali jsme o něj následně i podle zákona o svobodném přístupu k informacím. Ministerstvo nám však svůj posudek nezaslalo. No a co s tím teď, když je to nefunkční? Tohleto zařízení budeme muset nechat zodolnit proti výbuchu. To znamená, že budeme muset použít institutu nových skutečností a vyhlásit to jako samostatnou soutěž na dokončení této technologie a s tím i spojené více náklady s likvidací zemin, protože ta nová technologie samozřejmě bude předpokládat větší spotřebu financí i při provozu. No, já si myslím, že pokud to zařízení nepatří státu přímo, patří to jinému podniku, tak by stát v podstatě se neměl starat o to, toto zařízení opravovat, protože ten podnik, ta instituce by si to měla opravit samozřejmě za své peníze, za své finanční prostředky. A tady to vidím tak trošku jako zvláštně, proč teda stát platí. Když se dívám do složení akcionářů té sanační firmy, tak to vzbuzuje otázky, protože jsou to firmy registrované kdesi na Kypru, nevíme, kdo za tím stojí, a to samozřejmě vyvolává otázky, proč téhle firmě prochází to, že nedodržuje všechno, co naslibovala státu, peníze, které ona měla dobře investovat, také neinvestovala, buď použila technologie, které nefungují, nebo potom použila lacinější technologie, a naskýtá se otázka, jestli to jako v jiných případech není hlavním smyslem, aby nějaké peníze končily v kapse kohosi, kdo je skrytý za anonymními firmami někde offshore na Kypru. Jaké řešení likvidace nebezpečných odpadů z ostravských lagun bude nyní Ministerstvo životního prostředí prosazovat? Tak my preferujeme takový způsob zadání té zakázky, aby skutečně ti uchazeči řekli, jak budou postupovat při té likvidaci, ale ne, aby řekli jenom nějaký obecný rámec, aby řekli konkrétně, jakým způsobem budou zpracovávat ty nebezpečné látky, jakým způsobem je budou likvidovat, jestli chtí někam vyvést, nebo jestli je chtí likvidovat v České republice. Skutečně chceme vědět od A do Z, jakým způsobem ta zakázka bude probíhat. Bude ministerstvo trvat na tom, aby se ten odpad likvidoval na místě? Naší preferencí je, aby se ten odpad nevyvážel do zahraničí, nicméně záleží na každé konkrétní nabídce, jak bude koncipována, jak budou tyto okolnosti řešeny. To záleží na každém, kdo se z České republiky nebo z Evropské unie do té zakázky přihlásí. Jinými slovy, čekat lze zatím cokoliv. Ministerstvo nevyloučilo ani převoz po republice, ani vývoz do zahraničí. Co kdyby někoho napadlo vyvést to mimo Evropskou unii, třeba na Ukrajinu? Já si myslím, že Česko by v tomhle mělo být opravdu opatrné. Je nemorální přinášet řešení toho vážného problému na jinou zemi, a nejenom z důvodů morálních, ale i z odpovědnosti právní. Mohl by to být velký mezinárodní skandál. Je známo, že demokracie na Ukrajině nefunguje tak, jak si představujeme, a může se stát, že by Česká republika, české úřady v konečném důsledku byly zodpovědné za nějaké environmentální nebo zdravotní škody na Ukrajině. Tohle cestou bych já rozhodně nedoporučoval jít. Varianta převozu upravené hmoty z ostravských lagun na Litoměřicko je také s otazníkem. Likvidaci dalších kalů spalováním ve zdejší čížkovické cementárně Severočeši už prý nedopustí. Pro nás to je naprosto nepřijatelné. My si myslíme, že už v té první fázi to byla velká chyba. Pakliže by se ten záměr nějak jako rýsoval, tak bychom proti tomu velmi ostře protestovali. To napětí tady je,
ta situace se zhoršuje, ta ekologická zátěž a sociální problémy, které rostou, tak si myslím, že tady stačí velmi málo na to, aby lidé vyšli do ulic. Ředitel cementárny navíc v tisku prohlásil, že další kaly už nepřijmou. Inženýr Mareš teď už sice ředitelem není, ale cementárna Lafarge na jeho prohlášení trvá. Jeho slib samozřejmě stále platí. Pan Mareš reprezentoval společnost a i po jeho odchodu tohleto prohlášení nadále platí. Pan Mareš odešel z postu generálního ředitele po 20letém působení u firmy Lafarge do důchodu a cementárna opravdu neuvažuje o tom, že by přijela další kaly z Ostravy. My jsme jako cementárna Čížkovice neustále atakovaný otázkama, zda chceme další geobal. My neustále opakujeme, že ho nechceme. My nejsme v žádném tendru. Nikdo nás neoslovil, že by ty kaly šly k nám, ale přesto se neustále nás někdo ptá, jestli chceme ty kaly. My znovu opakujeme, že nechceme a že sem brát nebudeme. Další likvidace ostravských lagun, pokud by se mělo postupovat stejnou metodou, je tedy záhadou. Interpelace poslanců ani dotazy senátorky Dernerové adresované příslušným ministrům mlhu nerozptýlily. Mnoho znepokojivých otázek zůstalo nezodpovězeno. Obavy, že výběrová řízení budou šitá na míru právě jedné společnosti, proto sílí. Pan premiér docela obsáhlé odpovědi v podstatě řekl, že zatím není jasné, jakým způsobem se bude likvidovat a že v konečném závěru bude zohledněno stanovisko Ústeckého kraje. No, mě to samozřejmě neuspokojilo, protože si myslím, že už tady náznaky určité jsou od pana ředitele Diamo, který říká, že jediný možný a nejlevnější způsob likvidace je opět pálení v cementárně a jediná cementárna, která může pálit takovéto kaly, je v Čížkovicích, takže obavy občanů Ústeckého kraje jsou na místě. Posledním ministerstvem, které jsem dotazovala, bylo právě ministerstvo průmyslu a obchodu a tam byla stěžejní otázka, proč se rozděluje zakázka, která může být v jednom na tři a zakázky a měla jsem dostat odpověď i ústní na základě domluvy s panem ministrem Kubou, že bychom se sešli a promluvili si o této záležitosti obecně, o těch mých dotazech, ale zatím se schůzka neuskutečnila, tak zatím nevím nic. Já si myslím, že pokud to bude jaké rozdělené, rozdrobené, tak to bude více stát, bude to dražší. Pokud je tady firma, která je schopna neprovést likvidaci na místě a bylo to v jedné zakázce, tak bych asi se rozhodla samozřejmě ne, asi ale určitě pro firmu, která je schopna to udělat takto. Získat informace z Ministerstva průmyslu a obchodu k sanaci ostravských lagun se ani nám nepodařilo. Způsob, jakým ministerstvo zdůvodnilo odepření informací, stojí za pozornost. Co vy na to? Tak tady v tom sdělení se praví, že by vám chtěli poděkovat za vaši žádost, ale že musí s lítostí odmítnout, protože už dvakrát v tomto měsíci s někým z tohoto pořadu o něčem hovořili. Tak mně to přijde velmi absurdní, je to jako kdyby šlo o dámskou volenku a sešítek, kam si tanečnice zapisuje tanečníky a řekne jednomu, vy už jste se mnou tancoval tango a vals, ale teďka valčík, který už to je, by bylo moc. Tak je to nesmysl, skutečně my máme právo jako občané přes média být informováni o všem, co se děje ve veřejných úřadech za naše peníze. Myslím si, že je to porušení zákona. Ústava jasně říká, že úřady jsou povinny poskytovat přiměřeným způsobem informace o své činnosti. Určitě přiměřeným způsobem je, že veřejnoprávní televize požádá tiskového mluvčího o 5-10minutové vyjádření k určité záležitosti. Vy jste tu žádost od začátku formulovala zároveň jako žádost o informace, čili je nepochybně i zákonnou povinností poskytnout tyto informace i v písemné podobě. To, že tak nebylo učiněno, je zase další porušení zákona. Kdo, kdy a jak dokončí likvidaci ostravských lagun? Není toho málo a půjde o velké peníze. Bohužel nejen o peníze, ale nejspíš také o naše zdraví a životní prostředí.
Já bych doporučoval maximální opatrnost a podrobné zhodnocení veškerých možných rizik a porovnání s technologiemi, které už nabízí jiné firmy, které jsou ve světě osvědčené. Já myslím, že nejhorší varianta je pokračovat v tom, co se dělo doposud, to znamená, vyhazovaly se peníze za něco, co ten likvidátor sliboval, že udělá, pak se choval naprosto jinak. Odpady se měnily v produkt, ty se potom odvážely a likvidovaly se v zamořených oblastech severních Čech, čili tohle cestou určitě ne.